a naše ranní rozhlasová show pokračuje. Teď předpověď počasí a potom kluci, zdraví vás Luboš Veselý, váš nejoblíbenější původce po rozhlasových zvonách. Proč si tam to nezvoní? Kluci! Tiše tam! Teploty se budou pohybovat kolem 25 stupňů. Ticho. Tak my jdeme. Tak panejte. Takže, moji milí, překvapili jste mě. Před časem jsem uzavřel sázku s naším panem ředitelem o tom, že hitovka Pohádka ze 60. od George Hrubého nemá šanci. A ukázalo se, že má. Vyhrála hitparádu. No a jak to tenkrát bylo? Jak jsme se sázeli, tak to vám pustím právě teď. Poslouchejte. Ty vole, řediteli, tohle lidi okamžitě... Mláčku, nevadí ti, že ti dám svačině chleba? Já, říkám, já jsem ty rohlíky včera se nakraje do polívky, protože jsem neměla nic jiného. No, to je jedno. Jo, hele, ty to dám do tašky, jo? Prosím tě. Dobrá. Jo, a hezky zhubne. Počkej nám, já půjdu s tebou do toho, do práce, jo? No, hlavně pohodný. Takže chyba lávky, prohrál jsem velká pecka, velký hit George Hrubého s názvem Pohádka. Vyhrál naši posluchačskou hitparádu, ale bez tak jste mě to udělali schválně, abyste mě potrápili viskety, ale tak se věci mají. Georgeova pohádka je první a vy nám volejte k nám do rádia a řekněte nám, v čem to je, co se vám na té písničce líbí. Takže dobrý den, koho máme na lince? Dobré ráno, pane Luboši. Tady je Veronika. Tak Veroniko, povídejte, co se vám líbí na té písničce. George je podle mě nejlepší zpěvák všech dob. Kdy jste mu začala fandit, paní Veroniko? Už jako malička. Maminka mě vodila na jeho koncerty. No, fandíte mu dodnes? No, ano, ano. No, ale George už dlouho nikdo neviděl, tak údajně je zavřený ve svém bytě, nevychází, tak jestli pak vůbec žije, nevíte někdo o tom něco? Žije. Tak dámy a pánové, teď přišla ta pravá chvíle. Teď si pustíme hitovku Pohádka od George Hrubého ze 60. let. Pěkně, se vší parádou, v klidu a bez reklam. Na Frekvenci 1. Jsem to vyhrál, ty vole. Vyhrál! Starý rokovej mazák a nakopal těm DJ-okejovým sráčům prdel. DJ-ové všech zemí. Jděte do prdele a vyserte si oko. Čověče, víš co? Zavolej mi. Už jsme se dlouho neslyšeli. Zavolej, jak budeš moct, jo? Kluci, ale pojďte trošku. Teď bude pršet, vy se netěšíte do školy? Ty se snad těšil do školy? Já jo. Ty seš hodnej, Mirečku. Ve škole ti rozbiju hubu. Kluci, mluvte hezky. A kde ty sebral toho mamuta? Přesně proto já nechci, aby s náma chodil. Honzo! No kluci! Honzo! Magnetický deky, hrnce, vysavače, ani slovo boží nechci! Dobrý den, Martin Suchánek z Prostě Life Telekom. Já jsem vám přizabil levné volání z vaší pevné linky. Co vy na to? Já si stejně s nikým nevolám. Děkuju, nashledanou. Eliško, kafe s rumem bych si dal. Teda mimochodem, když je k vám jdeme na tu večeři? Já jsem ale vdaná, pane Veselý. A to není žádná tělesná vada. No, to možná není. Ale tohle je. Sázka zasraná. Tak. Tak to byly zprávy na Frekvenci 1 a teď mám novinku. Mám domluvené rande s naší krásnou, půvabnou, křehkou asistentkou Eliškou. Hodně si o toho slibujeme a jak to dopadne, tak to vám řeknu zítra. Tati, snídaně. Tati. Co říkáš? Dneska odpoledne máme tu kontrolu u doktora. Cože?
že odpoledne jdeme k tomu doktorovi. Já tě vůbec neslyším. Tak proč si nevezmeš to na slouchátko? A víš, kolik to stálo? 40 tisíc. A vydrží jenom 5 let? Přece si ho nevyposlouchám. Nevyposlouchám. Aspoň by si slyšel, co ti říkám. Ty blbosti, co si říkáme, slyším dobře. Takže jsi slyšel, že dneska odpoledne jdeme k doktorovi. Slyšel. Ale nechci tam. Ta doktorka se na mě zase bude vrhat, jako kdybychom spolu něco měli. Do kdy budeš práci, Venoušku? Já nevím. No, že bychom šli na ten koberec, jak si to už slibujeme půl roku, víš? Dobrý. Tak já ti zavolám, ne? Jo, dobrý den. Tak jo, tak... Ale já už musím jít, jo. Sně si tu svačinku a hledám. Jo, čau. Tak povídejte, co vás trápí. Chci liposukci, pane doktore. Po porodu jsem 20 kilo přibrala, nemůžu to dát dolů. Jsem tlustá. A nejste. Jediný, kdo tady potřebuje liposukci, jsem já. To je pravda. Promiňte. Vždyť je to tak. Ale vy ne. Vy nepotřebujete. Existují národy, kde si muži vybírají manželky podle toho, jak jsou prostorově objemnější. A vás, paní Bartošová, by se tam nikdo nevybral, protože jste jako vyžle. Věřte mi. Tak myslíte, že to nepotřebuju? Nepotřebujete. Mějte se hezky. Moc jste mě potěšil, pane doktore. Děkuju, naschledanou. Zdár. Tak na kdy jste promluvili, co? Odložili jsme to. Proč? Teď byla po té liposukci jako žába. Takže to nepotřebuje. Děláš si ze mě prdel? Ty jsi rozmluvil zákroku za 50. Tady nejsiš ve státním, ty vole, tady jsi na soukromý klinice. Ale já to řekla, že v téhle profesi nemají lidi jako ty, co dělat. Jak lidi jako já? Ty vole. Tlustej plastický chirurg je jako taxikář bez papíru. Vysavače, hrnce, magnetický deky, ani slovo boží nechci. Nepočkejte, vy jste pan George, já jsem Novotný z hudebního vydavatelství Many Music. Nepozvete mě rovnic? Ne. Aha. A proč? Hvězdný maníry. No, aha, dobře, tak. Podívejte se,
Ten váš úspěch v rádiu přesvědčil naše šéfy, že jste skutečná živoucí legenda naší hudební scény, tak jsme se rozhodli vydat vám desku v MP3. Co je to MP3? A proč nenatočíme normální vinyl? Aha. Ještě jednou řekněte aha, zavřu ty dveře. Ne, počkejte, pardon, je takhle. MP3 to je vlastně hudba v digitální podobě. No. Vinyly zůstaly někde v minulém století. To by dneska koupilo jenom pár lidí. No, já jsem kdysi mýval milionový prodeje. No tak, to dnes už nemá nikdo, bohužel. Počkejte, ale na ten milion byste se dostat mohl za honorář. Chci dva. Jeden. Tři. Jeden, i takhle je to až na dřeň. Čtyři. Neměl byste snižovat? Pět. Milion a půl, ale i s koncertní šňůrou. Tak jo, ale bez šňůry. Ne, ta šňůra je podmínkou. Tak, kdybyste si to rozmyslel. Děje se něco, Maruška? Ten regál, paní vedoucí, brzo spadne. Visí na posledním šroubku. No, tak já jdu zavolat údržbáře a hlavně k tomu nikoho nepouštějte, prosím. Budu se snažit. Ohlídám to. Zákazníka, který scháním knížku Muži, kteří nenávidí ženy. Víte, kde by mohla být? Náhodou nechtěl by ženy, který nenávidí muže. Můžu se ho zeptat. Maruško, prosím vás, hlavně se ho na nic neptejte, jo? Tak, jdeme. Jež, slezte dolů okamžitě! Co tady děláte? Odneste to, ty štafle. Snad není. Paní vedoucí, mě nejde otevřít šuplík, myslíte, že byste mě mohla pomoct? A co myslíte, Maruško? Můžu? Tak to bude 229 korun, máte to přesně? No to nemám, karty berete? Paní vedoucí, bereme karty. Jaký karty, ježišmarja? Tak asi ne. Slyším, že seš tady výborně, ale to, co jsi viděla, tak si to prostě viděla, no. Nevím, proč bych ti to měl vysvětlovat, ale uznej, že když srovnáš Jitku a tebe, tak to je sakra rozdíl, že jo. No a tím pádem já se do konce týdne stěhuju. Otázka zní, máš proti tomu něco? Ptám se, máš k tomu něco? Já budu někde hubnout kvůli koncertu. Haló? Je to telefon pana Jebavýho? No haló, Luboši, jsi tam? Kdo? No tady je. Tady je George Hrubý, přeci. Cože? Tak Jebavej zmizel do ciziny penězma svých klientů. No, tak ten Jebavý mě teda pěkně ojebal. Hola. No, pane Hrubý, já vás zdravím. Tak jste si to rozmyslel? Mil jsi s ruce, tati? Milá dcero, jsem starý, jsem senilní, ale nejsem prase. Mil. A mám tu kafe.
Teda to tě maminka naučila dobře. Nikdo nedělá tak dobrý kafe jako ty. Venku, je něco novýho? Ani ne. Ani ne? To je škoda. Už by si s tím měla něco dělat. Já tady nebudu věčně, kdo se pak o tebe postará? A když se o tebe nikdo nezajímá, tak se musíš zajímat sama. Čekání je pro zoufalce. Thank you.
Já už vím, co jsem chtěla. Vyndat kuře z mrazáku. To, že nespíš. Tati, možná nebo zemřeš. Musím říct, že jste mi udělal radost, pane kolego. Já? Čím jsem vám udělal radost? Snažím se celou tu dobu, co ke mně chodíte, vás přesvědčit, abyste tomu nadváhu něco dělal. A vy odmítáte. A najednou? Najednou s tím souhlasíte. Prohrál jsem sázku, doktore. Už z toho nešlo couvnout. Ale jinak by mě sem nikdo nedokopal. On je vlastně úplně jedno, jaký máte důvod, ale hlavně, že nějaký důvod je, že... Popravdě řečeno, bych si odpustila vidět manžela při nevěře, pane doktore. A teď takovou delikátní otázku. Změnil to váš sexuální život? A umíte popsat okamžik, kdy se to ve vás zlomilo? Já nevím, doktore, kdy se to zlomilo. Možná je to tím, mezi jakýma lidma se pohybuju. Všichni jsou tak mladí a krásní a ještě mladší a ještě krásnější. Já jsem věděl, že nikdy nebudu vypadat jak Brad Pitt. A to je ten cičák ještě o 20 let starší. Počítáte s tím, že to ale nebude jednoduché? Kdybych nevydržel do konce, tak by mě to stálo můj měsíční plat. Věříte si, že to dokážete? Doktore, teď mám za sebou 3 odvíkačky, 2 z alkoholu, 1 z fetu, zažil jsem 2 režimy, nástup rock'n'rollu, popu, punku, manželství. Manželství 2, oboje stály za prd. Mě nemůže nic kolit, v žádném případě. Tak to rád slyším. Pošlu vás do úplně nového hotelu, kde je vynikající primář a který vás zbaví těch tun starostí, které si neustále nosíte sebou. Je to krásný komplex a zbaví vás to všech vašich komplexů. Tak, moji milí, sloučením jsem na tom stejně jako Michal David. Nedá se nic dělat, prohrál jsem sázku a odjíždím na 3 týdny na otučňovací kůru. Budu se opět těšit, že se potkáme tady na Frekvenci 1 s vámi všemi. Takže pro dnešek se mějte krásně a zase někdy naslyšenou. Luboši, nejedeš tam na dovolenou. Zhubni! Já jedu. Vy jedete pryč, paní vedoucí, co se tady bez vás počnu? Doufám, že budete prodávat, Maruško, ne? Tak je to všecko snad. Ahoj. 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 Ježko. Co to je? Bublanina na cestu, abys neměl hlad, než tam dojedeš. Podívej se, jak vypadá. Ahoj. Ahoj. Dávajte na sebe pozor. Čau. Někam jede. Někam ti jede. Hned jsem zpátky. Tati? Jak dlouho už o tom víš? Co jsme se sem přistěhovali? To by člověk musel mít čerej zákal, aby to neviděl. Ale ten ty přece máš, tati. No vidíš. A přece vidím.
Dobrý den. Kam jedete? Do Rychnova, na Studánku. Na Studánku? Promiňte. Hele, Novotnej. Vy ti říkám, že budu v pohodě. Podepsal jsem ti tu tvou vydržitelskou smlouvu nebo nepodepsal? Podepsal. Souhlasil s koncertama? Souhlasil. Tak o co jde? Ty jsi nečet noviny? No co tam asi tak budu dělat? Kroužkovat krokodýly někde v Angole, ne? Menší auto nemáte? Jo, ještě mám nákladák. Kam si mám sednout? Někam na střed. Tak naschle. No, tak je všechno připraveno, jak má být. Všechno musí klapat. Já jsem zvyklý na vysoký standard a žádný šlendrián trpět nebudu. Jistě to se týká právě vás, slečno Simona. Vy jste tady už 14 dnů, zatím jste žádný úžasný výkon nepředvedla. Ze vším vám musel pomáhat tady Mirda. A to dál už nepůjde, on bude mít své práce dost. Tak mě to nevadí. Jo, mu to nevadí, ne? Už se na tu další skupinu těším. Jsi vadnej? Tady bych se nezahrabala. Mám fobii z těch tlustých lidí, jak ty pneumatiky kolem nich lítají. Teď to je úplnej hnus. Já to takhle neberu. Já chci pomoct tomu, kdo to potřebuje. Jo, ale je lékařský nebe a lékařský peklo. Dobrý den. Kde pak je tady ten program? Dobrý den, já jsem Mirek. Budu váš, já tomu říkám, hubnoucí terapeut. Běžte prosím na recepci a já tam za chvíli přijdu. Posílám, mě jsem doktor zvenku. Mám se tu ubytovat. Aha, takže to patříte do toho speciálního programu. Doklad totožnosti, prosím. No ale já jsem... Náš nový klient, takže doklad totožnosti, prosím. Kolik vám bylo v roce 76? 10 let. Aha. Toto je náš nový host. Pan... Spáčil? Spáčil. Dobrý den, doklad totožnosti, prosím. Jinak já jsem Mirek, váš... Já tomu říkám hubnoucí terapeut. Tomáš, dobrý den. Mám se tady hlásit do nějakého hubnoucího programu. Veselý. Luboš Veselý. Je, pane Veselý, tak já vás u nás vítám. Já tu vaši rozhlasovou show úplně zbožňuju. No, paní recepční od vás bude chtít doklad totožnosti, pane Veselý. Prosím vás, pane Veselý, ho zná celá republika. Teď je to jeden z nejlepších moderátorů současnosti. Jeden z? Nejlepší. No. Můžu poprosit o podpis. Jasně. Počkejte. Já tady mám Zagorku. Jinak, já jsem Mirek, váš, já tomu říkám, hubnoucí terapeut. Ještě datum. Díky. Mirečku, můžu poprosit na chvilku? Pardon. Můžu se jen zeptat, nejste vy ten zpěvák? Jsem. To je skvělý. Babička vás hrozně milovala. Chodila na všechny vaše koncerty. Děda ji nenáviděl. A vás taky. A to je náhoda. U nás v rádiu jste nedávno vyhrál hitparádu. No, vyhrál. Vyhrál díky mně. A já jsem uzavřel sázku a teď tady musím hubnout. Což vám teda rozhodně neuškodí. Panové, máme tady takový drobný problém. Chybí nám pokoj. Takže dva z vás budou muset spát společně. To je nějaká legrace, ne? Ne, rozhodně ne. Bohužel se jedná o takové předběžné opatření, které se brzy vyřeší. Máte s tím problém, pane Spáčel? Ne, mě to nevadí. No ale mě jo! A to není nic proti vám. A vy budete paní Douchová, poslední členka naší skupiny. To jsem, a poslední členka. A to tady budu jako
Jediná ženská. Jo. Doklad totožnosti, prosím. Jistě. No, tak to ranní antré se nám příliš nevydařilo, ale o to srdečněji a upřímněji vás tady všechny vítám. Proč jste přijali účast v našem hubnoucím programu? No, přátelé, já, když se na vás tak podívám, zdá se mi to zřejmé. Vy jste přijeli udělat něco se svojí nadváhou a to vám schvaluji, ale nebude to lehké. Ostatně stran vašeho odhodlání a rozhodnutí budu s vámi vést ještě individuální dialog. Co tady s vámi budeme dělat? Budeme se snažit vás tu naučit správné životosprávě. Pryč se starými pořádky, vzhůru k novým pořádkům. A to nebude lehké. Pryč s obžerstvím, pryč s vůřty, pryč se sladkostmi. Ale věřím, že to přinese náležité ovoce, že si spolu budeme rozumět a společně dosáhneme svého cíle. Teď dovolte, abych vám představil svoji pravou ruku, která vám bude pomáhat s náročnými cviky. Mirdo, představ se. Já jsem Mirda. Mirek. To je Mirda. A dovolte, abych vám taky představil svou, já říkám, levou ruku. Simona je kde? Simona je Bůh ví kde, ale až se odtamtud vrátí, tak se vám za své neomluvitelné chování omluví. Tak, no, to by bylo všechno a teď už dovolte, abych vám ukázal náš krásný areál, který vám po 3 týdny bude novým domem. Volím si tvrdit, že u nás funguje všechno. Jak je možný, že to nefunguje? To... Dobrý den. Dobrý den. Kdyby se vám na pokoji něco porouchalo, to je nepravděpodobné, protože, jak jsem říkal, u nás funguje všechno. Tak se s důvěrou obraťte tady na dobrou duši našeho zařízení pana Josefa. Choze. Ne, jste Josef, to je Josefe. Člověče. To jsou vaše číslo. Dovoluji si vás upozornit, že v objektu je telefonování striktně zakázáno. Ale... Prosím? Kdybyste náhodou něco potřebovali, tak já jsem okamžitě k dispozici. Jídlo, pití, telefon, všecko vám zařídím. Nebojte se. Takhle, ničeho se nebojte. No, pojďte. Simonko. Vykoukněte, to je Simonka naše. Sem budete chodit každý den na masáže. Že? Já nevím, jak to mám vědět. No nic, tak se budeme podívat na schodiště. Pojďte dál. Prosím. Dobrý den. Tak, dobře se tady rozhlídněte, protože tady strávíte, přátelé, minimum času. Minimum. No, ale za 2 hodiny se tady nicméně sejdeme, abyste se posílili na to, co vás bude čekat. Teď se už můžete ubytovat a aklimatizovat ve svých pokojích. Tak, rozchod, prosím.
si snad dělá někdo prděl. Tak toto už je opravdu moc. To víte, všechny v životě poprvé. Dotknete se mě a je po vás. To byl vtip. Já mám ženu. A kde chcete spát vůbec? Teď co budu spát tady na té půlce, tady. Teď přesunete tam a... Tak. Já než jsem se stal plastikem, tak jsem vždycky věděl, že poznám nějaký osobnosti a že s nima půjdu spát. No, jasně. Víte co, uděláme to tak, já budu spát nakonec tam na té straně. Tak kdybyste se přesunul sem a já zůstanu na té druhé straně. No jasně, to je. To je dobrý. Akorát vám říkám, že tady je vždycky zvyklá spát manželka, tak kdybych jako... To byl taky vtip. Vy asi nebudete chtít, že? Pane Hrubý, váš přístup je pro mě zklamáním. Velikým zklamáním. Co to je? Lunch meet. Proboha. Ne. Řekl jsem, dejte to sem. Ne. Pane Hrubý, ten lunch meet. Ne. Vy dáte sem. Ne. Pane Hrubý, počítám. Nedám. Tři, pane Hrubý! Pane Hrubý! Ne! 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 Fakt nedám! Tak jo. Tedy, přátelé, tohle to je jednoznačně pozitivní překvapení. Čekal jsem nějaký klíčky, ale tohle, to já si dám líbit. Tak já věřím, že už jsme si... Dobrou chuť. Že už jsme se všichni tak trochu poznali, že se budeme vzájemně tolerovat. Nejsme tady žádné celebrity. Jsme parta lidí na společné lodi. Tak, dobrou chuť. Jste tady všichni dobrovolně, ale přesto musím zdůraznit, že budu striktně kontrolovat dodržení našeho řádu. A teď k našemu programu. Začínáme každý... Kolik začínáme? 6 hodin. 6 hodin je budíček. No to je trošku nelidský, ne? Teď mluvím já, pane Veselý, začínáme v 6 hodin. To je budíček. Ano. Nazdar. Ahoj. Ne, v pohodě, můžu, sedím tady s nějakýma. No to víš, že jo, přijdu. Určitě jo. Jo. Pan Veselý nemá čas. Co si to dovolujete? Co mě berete ten mobil? Žádný. Natož pak telefonický kontakt s okolním světem není přípustný. Narušovalo by to proceduru. Já jsem to přestal. Kolik začínáme? V 6 hodin. V 6 hodin. To je budíček. Budíček. 7 je snídaně, potom terapeutické cvičení, potom masáže, že? Potom oběd, pak je krátká pauza. Thank you.
Ježíši Kriste! Zavolám později. Přejete si, Lubošku? Měl bych takovou soukromou prosbičku, slečno Maruško. Potřeboval bych si nutně zatelefonovat. Tak pojďte. Mě hvězdy nikdy nebavily. Přijde mi to úplná ztráta času. Mně to přijde nádherný. Podívej se třeba tamhle. Velký vůz. Tamhle je Kasiopea. Některé hvězdy mizí. Některé tam jsou na pořád. Tebe to nepřijde zajímavý? Mně přijde třeba víc zajímavější tohle. Počkej, na tohle nechci. Tak co chceš jako, nelíbím se ti ty vola nebo já nevím. To nemůže být nic romantická. Romantika je pro děti, dospělí šukaj. Primář hlásí rozcvičko. Měl byste radši vstát, nemáte zase průšvih. Krásné ráno, co, Mirdo? Je nádherně. Krásné ráno. Co? Co to máte na sobě, pro boha? Tak na Spartakiádu to bylo dobrý, ne? Vy jste byl na Spartakiádě? Tak to já jsem byl na olympiádě teda. Dobré ráno. Dobrý ráno, jak jste se vyspala? Zařadit. Tak, jsme ko... Ne, kde je Luboš? On přijde za chvilku. On přijde. Krásné ráno. Nádherně. Co to máte na sobě? Prosím, paní Veroniko. Dobrý den. No prosím, pojďte dál, paní Veroniko. Posaďte se, Mirdo. Můžete s námi bohatě posnídat. Paní Veronika je dalším členem naší skupiny. Paní Veroniku teď pěkně přivítáme. Vítejte. Vítejte pěkně. Dobrý den. Prosím vás, ten včerejšek, to berte jako takovou poslední večeři, páně. Takové rozloučení se starým životem. Ode dneška žádný hemenex k snídani. Žádné špekáčky k večeři. Žádné noční kremrole, prosím vás. Od teď začíná nový život. Simono, máme volný pokoj pro paní Veroniku? Jako jak to mám vědět?
tak by mohla bydlet se mnou. Mám dvou lůžák. Tak... No, ráda. Tak. Já jsem Linka. Veronika. No, a máme po problému. Tak, dobrou. Tak, zásadní otázka. Proč chcete zhubnout? Tak ještě jednou. Proč chcete zhubnout? Aleši, Luboši. No, vy pracujete se slovem, vám odpověď nebude dělat žádný problém. Doufám, že budete mít stejnou vyřídilku jako včera. Prohlásím sásku. A to každý ví, kdo poslouchá Frekvenci 1, že? Tak to byla ta mediální verze. A teď tu pravou příčku. Vám říkám, blbá sáska. My si asi nerozumíme. Prosím vás, pěkně poslouchejte toho pana primáře. Prohlál jste sásku, asi jste se sázel kvůli tomu, že jste chtěl zhubnout, ne? Takže hromadná psychoanalýza. Výborně, Luboši. Teď jste uhodil na hlavičku řebíček. Tak o to já nemám zájem, přátel. Můžu já? Cože? Ne, no, samozřejmě. Já si myslím, mě vadí, co si o nás jiný myslí. Jak se na nás dívají. Kdo rozhodl o tom, že být normální je být hubený? Člověče, já nechápu, jak vás tohle to může rozhodit. Co vám na druhý záleží? Kašlete na ně, pro boha. Když my ženy to máme složitější. My se vám mužům chceme líbit. No, ale mě třeba nějaký to kilo na ženský navíc nevadí vůbec. No, mě vlastně na chlapovi taky ne. Nejdůležitější je, aby žena byla spokojená. Ne. Tak to je poprvé, co já slyším od chlapa něco takového. Opravdu moc pěkné, Mirno, moc pěkné, ale vy tu nejste proto, abyste tady se nám obnažoval. Promiňte. Teda, přátelé, promiňte. Ale moje postava prostě omezila můj sexuální život. Když já si vzpomenu na ty 60. léta, to mi ženský padali sami do postele. A já je kosil. No. Jsem ho snad viděl naposledy ve 82. Koho? To jsem si taky naposledy dvakrát zašukal. A po každý z toho byl harant. Tak to, se na to už dneska. Podíváme se na to zítra. Teď už musíme na procedury. Abych nezapomněl. Prosím vás, tady do těch červených zápisníčků. No co je, Mirdo, rozdejte to. Si pečlivě zapisujte všechny poznatky a dojmy o vás i tady o nás. Na Homestroji se dá něco vyhrát? Tím zeleným se to zapíná, to se rozběhne pás a vy pak na tom začnete běhat. Tak já vám to radši ukážu. To zapínáte, tady si navolíte rychlost, já bych u vás začal tak zhruba na 5. Tady si zvolíte sklon pásu. Je to jednoduchý. Tak pojďte si to zkusit. Já to znám, díky. Tak pojďte vy. A kam až to jede? No, brandej se. Tak, pojďte. Co s tím máte? Já nevím, nejede to. Mě tam puste. Tak. Co s tím dělá? No už to funguje. Ten pás vás neunese. Si budeme muset najít něco jiného. Thank you.
mufloni. Kde pak? To budou jeleni. Fuj. Co si to tam píšete? Jenom takové myšlenky. Dobrou noc. Žádný problém. Všechno jde skvěle. Vybral si je moc dobře. Studánecké kolečko dáte si? Po ničem kromě vás netouží. Ale jděte. Vy musíte mít kolem sebe ženský. Zpěvači, modelky. Kam se na vás hrabu? Mimochodem, nemohl bys si dnes večer zase... Vy vždycky. Pojďte. Co vám udělá největší radost? Kromě stravy, Tomáši. Mně udělá radost, když jsem třeba doma s rodinou, se ženou a s dětma, když nemusíme být v jedné místnosti, ale když vím, že tam jsou. Vedle. Vedle. Mně. Tak to. No a vy, paní Lenko? No, tak mě už udělal radost Tomáš, že má spokojenou rodinu. A vy, Veroniko? Já pracuji kvůli tatínkovi až pozdě v noci většinou, takže se ráda přispím. A vidíte, to je dobrý nápad. My jsme zapomněli úplně mluvit o tom, kdo z nás jakou profesi vykonává. Ale k tomu se ještě vrátíme. Teď vy, pane Hrubý? No, jsem celku nenáročný. Mně stačí konzerva lunchmeatu a pivson. No, ale co by mě asi udělalo radost, tak to je pořádná postel, ve který by v noci nespat. Tak co je? Máte už být někdo mi hodinu na masáži. Tam nebudu čekat tak král, tak ho nem. No to k tomu, jako to naši, ať tam nečeká jako ta masáž, píšte. Prosím. Ježiši Maria, pořád jenom nějaký keci. To je, kdybych někde měla šlapat, abych se uživila. To byste se užívil. Myslíte? Jo. Počkejte, jak to myslíte? Jako, že jste hezká ženská. Tak to já jako zase asi úplně ošklivá nejsem. Vidíte? Hele! Vy jste ten chirurg, že jo? No.
Nemyslíte, že mám malý prsa? Tak pojďte, slečinko, teda paninko. Já tady pro vás toho mám tolik. To budete koukat. Té, co? Já vím, hele, tadyhle mám. Poličan. Je krásný, ale já bych dobře potřebovala konzervu, víte? Konzervu mám. Ježišmarja, teď mi to padá, ale kvůli vám, mi to padá. Víc jich nemáte. Podívejte se. Já vím, je krásná, ale víc těch konzerv, najděte mi je tam, prosím vás. No to už nemám, ale tady... Ale jo, já je tam vidím. Nevidíte? Ježiš, tak nezakecávajte to. Podívejte se. Prostě jsou malí a každý je jiný. Pane bože, co to dělat? Ježiš, tak jste doktor. To tady nemůžeme takhle dělat. Dobře. To je opravdu, máte trochu menší, ale to většina žen takhle má. Čistě symetrická prsa jsou spíš výjimkou. No a tak co by se s tím jako dalo dělat? Nic. To pravý trochu nařízneme, vložíme do něj malý implantát. Tím se ty prsa snadno a budou vypadat. Dobrý den, pane primáři. Teda, pane kolego. Tak pánové, jdeme, šup. Jdeme. Jde někdo? A co? Kdyby nás někdo viděl. Tak co? Když jsi mě vojížděl v kabinetě, tak ti to nevadilo a tady, jo? Ale no tak, vojížděl, no. Hele, víš, aby ses měl o mě trošku bát. Jsem tady jenom kvůli tobě a z těch tlustěchů mám fóby. Víš, já taky. Hele, jak to asi dělaj? Tak to ti můžu říct úplně přesně. Nijak. Fakt díky. Nevím, co mám říct. Nemusíte říkat nic. Ale příště už vám přinesu jenom mrkev. No jo, ale přeci mě nemůžete takhle vykrmovat. Zadarmo. Heleďte, já vám něco dám, jo? Ne, to nemusíte. Já mám radost, že vy máte radost. Vezáme mi se od někud? No, vlastně jsme sousedi. Bydlím proti vám. No ale to docela náhoda, jsme se takhle sešli, ne? No, ona to zase taková náhoda není. Ale některým věcem musí člověk trochu naproti. To jak moje máma. Tady vždycky říkala, štěstí přeje připraveným. No jo, maminky vždycky vědí, co mají říct.
To moje ne. Byla to alkoholička a sama nikdy nevěděla, co říká. A já to mám asi po ní. Ten alkoholismus? Ne. Že si nevidím do držky. Vždycky se tím potřebu se k něčemu vyjadřovat, když o tom vím prd. Hele, nechci rušit, ale primář obdráží pokoje, tak jsem pro tebe přišla, jo? Pojď. Co je to? Co to máte? Nic. Ale jděte, co to máte v té ruce? Dejte to sem. Je to podporný teda. To je vaše? Není. No, jenom jestli někoho nekréte. V tom případě... Neměla byste vteřinový lepidlo? Cože tak brzo? Já se moc omlouvám, já jsem přišel pozdě. No. Pro Krista pána chlape, co to máte na sobě? Tomu říkáte sportovní obuv? Pan Veselý mě přilepil boty k podlaze. Cože? Na pokoji. Víte, kolik takový boty stojí? Kolik? Mirdo. Tak tohle už nikdy nedělejte. Tak já jsem myslel, že to bude legrace. No, já chápu, pane Veselý, že jste hravý, ale měl byste se na sebou pořádně zamyslet. Jo. Někdo. Promiňte. Musím vás pochválit. Dneska běžíte pěkně. Opravdu pěkně. Ale neradí! A děkuju, dobře. Spí se tady, než ve městě. Dneska bude úplněk. Jste v pořádku? Nevím, asi to... Měla jsi vzít pořádný boty. Nech si ty blbý keci. Co se do mě navážíš, ty vyhaslá trosko? Podívej se, já už vím, že jsem se svou kariérou v prdeli, ale tebe to prozření teprve čeká. Zlomený to není, je to vyvrknutý. To bolí víc jak zlomenina. Měli bychom se vrátit. Ne, kde pak? Poběžíte pěkně dál, a protože jste tady s paní Veronikou jediný zodpovědný, tak na ně dohlídnete. Sejdeme se na studánce. Šup. Můžete se postavit. Já to zkusím. Jau. Jau, ta bolest. Ježiš, dělám jenom samý starosti. Ale prosím vás. Jsem taková kráva. Ne, to rozhodně nejste. Takhle sebou fláknu. Я подъехал так. А ты нам дай дома. Ну, наверное.
Tak už je to hotový, chlapi. No konečně. Pěkně vypadají. Hele, hele, mufloni. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A jsou v prdeli. Co budeme Není to už hotový, pane primáři? Není. Vydržte. Brambora chce svůj čas. Za chvilku už budou hotový. Ameta už jo? Která? Tadle. Pane primáři, jedna už je. Ruku bych za to do ohně nedal. No. Pane primáři, nehotová. Už budou. Já to cítím v kostech. No tak, aby se nám tady nevomdlel. Děkuji. Tak. Jedna dáma? Já, děkuji, děkuji. Děkuji. Druhá dáma? Děkuji. Dámy už mají. Pane kolego. Tak. Tady to je pěkně propečená. Tak jenom pro vás. Děkuji, pozor. Na co já? Josefe, vy taky? No já bych rád kousek si teda aspoň. Tak aspoň tady takovou. No, děkuji. Drobnou, ale to je od srdce. Ještě. Od vašeho. Ta je, ta je. Pro mladíka tady. Děkuji. No já musím držet větu. Dobrý večer. Mohl bych si přisednout? Pojďte si sednout, pane Veselý. Dáte si bramboru? Ne, děkuji. On si nedá. Já bych si dal tu jeho. Nedal. Přátelé, pro tuhle romantickou chvíli u ohně jsem si pro vás připravil takový malý program. Pomůžete mi. Myslím, že bude dobré, když si společně všichni zaspíváme. Na škole jsem býval dobrý zpěvák. Vybral jsem pro vás píseň Červená se line záře. Začnu sám. Červená se line záře, červená se line záře, červená se line záře, ohně se bojáře, že jednou se barví tváře, červená se line záře, červená. Poslední míček.
už se bude muset ohnout. Kdybyste nevěděla, kde začít, tak já se můžu klidně otočit. Experimentujete? Co pak mi experimenty nevadí, ale nesmí hrozit, že pod nima vydechnu naposled. Ježišimare, to je podnik. Já jsem tady zásobu voleje na celý léto, ale na vás tlustech to mizí jako prachy z kreditky. Jak se máš, tatí? Vy znáte tátu? Říkali, že se o něj staráte. To musí asi docela zápšak, ne? No, někdy to není moc sranda. To máte docela můj obdiv. Já bych se o někoho takhle nedokázal postarat. Jsem sobec. Kdybyste ho měl doopravdy rád. Ani tak ne. Proč myslíte, že jsem sám? Až jednou skapu, tak si toho nikdo ani nevšimne. Nevěřím, že by se nenašel někdo, kdo by se o vás rád nepostaral. Třeba nějaká paninka? Třeba. Já jsem taky vaše paninka. Jednou jsem za váma byla dokonce v šatně. A co se vám řekl? No, ať přijdu, až mi začnou růst prsa. Pane kolego, kam kráčíte? Jdu se opalovat. To je strašný. Jak mu tohle někdo mohl udělat? Neměli bychom ho vzbudit. Ne, co já bych ho nebudil. Chudák. To je píča. Jsme tady už 2 týdny a jestli si vzpomínáte, tak na začátku vašeho pobytu jsem vám rozdal takové malé červené notýsky. Prosil jsem vás, abyste do nich zapsali všechny své postřehy, poznatky, názory, ale třeba i nějakou kritiku. A tak si myslím, že je akorát ten správný čas, abychom si z nich něco přečetli. Co? Jako my? Jistě. A to máme my číst nahlas? No tak. Já myslel, že si to každý píše sám pro sebe, že si to každý přečte sám. No ale já nevidím žádný důvod, proč byste se měli za své názory stydět, že? Proč byste neměli tady nahlas vyjádřit, ale nakonec nudit vás nebudu. Prosím, v takovém případě mi nezbývá, než abych to přečetl já. To je zajímavý příspěvek, ale ten si nechám na potom. Ale tohle je taky zajímavé. Víte co, já vždycky přečtu úryvek a vy potom budete hádat, kdo je autorem. Tak pozor, čtu. Ani nevím, jestli hubnu, ale cítím se každý den
lépe. A lépe. Získávám po letech ztracené sebevědomí, cítím, jak se mi narovnávají záda, jak objevuji sebe sama. No? No, kdo myslíte, že to napsal? Pěkné, paní Veroniko. Pěkné. No, půjdeme dál. To je tedy, vám řeknu, upřímně překvapení. Každý večer přemýšlím nad tím, jak mu nakopat... Promiňte, ale je to tady tak napsané? Prdel. Ano, paní Lenko. No, víte, pak hustá. Dál. Tohle dokonce není úryvek, ale prosím, jediná věta, která v celém deníčku je. Je to divný, ale líbí se mi tu. Fakt. Divný. No. Pane Hrubý, že by pod hrubou slupkou drsného rockera bylo citlivé lidské srdce? Ne. Aha. No tak popojedeme dál. Předposlední úryvek. Ze začátku jsem si myslel, že je to debilní, namachrovaný... hovado. Ale zatím to vypadá, že to možná nebude tak zlý. Jenom by neměl tak nelidsky chrápat, protože to se prostě nedá vydržet. No ale já nechrápu. A já už to nemyslím. Děkuji vám, Luboši, že jste nám pomohl uhádnout. No a co tam máme nakonec? Je to milý člověk, který by se rozdal, i když je někdy tou svou laskavostí až protivný. Jediné, co mi na něm vadí, je, že se tváří, jak dodržuje pravidla programu a přitom se po nocích cpe. Ano, cpe. Ale to není pravda. Je to pravda. To není pravda, já se necpu. Já vůbec nemám čím, já tam žádný jídlo nemám. Co to lžete? Můžete se jít klidně do mýho pokoje podívat, já se necpu, já jsem tady zhub už hodně, jsem se hubnul tady, já se necpu. Po nocích cpe. Tak se pojďte podívat do mýho pokoje. Noční stolek, pane primáře. No. Co mi na to povíte? To není moje. 15. 16, 17, nechcete toho nechat? Ne, to ještě dáme. Víš, já už nemůžu, pane Spáčile. Musíte to vydržet. 19. Jsem to tam nedal. Člověče, se na něj nevyprdnete, na takovýho magora. Jestli z toho vůbec něco děláte. Co vám divím. Já jsem tady dobrovolně rád. Kvůli rodině, dětem. Já tohle nedělám. Žádný jídlo nemám. Jediný, co mám, jsou tady přeskovaný. Tady ty doplněk stravy. Na zažívání. Ukažte mi to. Mi dala manželka. Jako kdyby myslela, že tady budu něco jíst.
Ježíši Kriste, nepíte to, to je... A není to tak špatný. Ježíši, to je volej, to se... To je 10 kapek. A člověče, že jste takovej, podívejte se, to jsem zase ukrat já. Byl jsem v kuchyni. Já jsem jistě ukrat. Ukrat jsem mouku. Něco upečem, zítra ukradnem vejce, máslo, co? Nebo víte co? Pojďte, půjdeme někam, dáme si do nosu. Ne, nejsem zločinec. A nebo půjdeme. Je to vlastně úplně jedno. Když ho ze mě udělal teďka. Jdem. Tak Františku, jak to bude s tím gulášem? Hned to bude. Chlapi, to bude gulášek, jak s obvykle. Když se to přijdu. Dobrý, prosím pěkně, kde bydlí George Hrubý? Hrubý George? George Hrubý? Ty vole, Jando! Ty vole, Georgi! Ty vole... Kamaráde! Čau! A udělal jsi mi radost. A radost ti do hajzlu. Máš něco? No mám takový 10 kousků. 10 kousků? 10. No tak jdem. Jdem. Ty vole, já chci podpis. Já ti slibuju, že už se to nikdy nebude opakovat. To ti mám jako věřit, jo? Podívej se, já tak jen, no, jsem šlápnul vedle, no, snad nejsem idiot. Myslím, že se to ještě někdy stane. Ať se na místě propadnu, je... Hele, zvoní ti mobil. No? Už to nevemeš. No? A prosím tě, bez tak je to někdo z práce. Jo, Jitunka. Tak síle. Ahoj. Ahoj. Ty tu už. Ne, já jsem měl teďka obchodní jednání. Jasně, já jsem do hodiny doma. Nakoupit? Jasně, já nakoupím. Ty vole, to je fakt dobrý. Kolik toho máš? Hodně? Mám toho dost. Dali jste to dohromady? Nám to dohromady. Ale s tebou. Tak až tě pustí, tak zavolej. No, to dopilujeme. Vy už jedete? No. A to nám ani nezahrajete? Nemůže. Má doma mladou, tak musí šlapat tak švýcarský hodinky. Co to kecáš ty? Já si můžu dělat, co chci. Sick of normal life. See.
Moc pěkný. Mhm. Díky. Tak co? Válečná sekera zakopaná? Asi jo. Tak nahoře. Už se rozhoupej. Už mě to sere, furt děláme, že k sobě nepatříme. Včera to bylo fakt úžasný, Georgi. Mhm. Mě těší. Mně se to ale strašně líbilo. Fakt jo. Mm, přijdu zás. Škoda, že to neviděla manželka. Škoda. Bylo to fakt dobré. Prima. Tak co, chlapi, cvičíte? Necvičíte. Tak si zacvičíme, vytvořte kruh, prosím vás, pěkně. Pro zahřátí si dáme několik svižných dřepů. Předvedu tak, sám na doby 4. Raz, 2, 3, 4. Pane primáři, mně není dobře. Komu není dobře? Mně není dobře. Tak vám není dobře. To snad má znamenat, že vám je jako špatně? Trošku mě je i špatně. Aha. No, tak radši běžte, abyste nám tady nekazil morálku. Mně taky není dobře. Vy nám ji klidně kažte. A mně už vůbec není. Vymlčte. Aha. Zkusíme sedy lehy. Předvedu sám. Nikoliv lehy lehy, ale sedy lehy. Začneme lehem. Pokračujeme sedem. Kuky se vrací. No, nevím. Pšt. Mlčení je hňáte. No, ty jsi šikovný. Filmy, víte, vy to sledujete. Snažím se. Výborně, no a dál. Smrt stopařek. Mirko. Co? Mirko, to není rád pro vás. To je rád. Petr, jste? Tady na mě čekáte. Krásný večer. Prosím vás, co to máte pro se něco podívat? Dejte to sem. Až bych vám to měla dávat. Zvláštila se, dejte to sem. Vám říkám, okamžitě. Dejte. Okamžitě mě pusťte. Chcete vidět, jak pan primář vypadal před 10 lety? Tak se podívejte, jak byl tlustý, jak byl hnusný jako vy. Krásný, co? Náhodou, to je dobrý. Aspoň se dovede vžít do naší situace. Jo, jasný. Abyste dvě tlustý nedrželi při sobě, co? Myslím, že byste měla jít, slečno. Prosím mě, potřeboval bych to celý stopnout. No všechno je jiné. Cože? Zítra? Tyjo, tak to je málo. Tak to je v prvé. Doktor, co vypadá jak vyschlá makrela. Pak je tu stará pana Veronika. Vybavte si tu nejhorší sousedku, které nic neuteče. Která se snaží empaticky s každým vycházet. Je to tady banda zoufalců. Bývalá hvězda českého Big Beatu, George, se tu snaží předstírat, jak je nadvězdí. To přece není pravda. Ale přitom je to obtloustlá troska, která se zoufale snaží o comeback. A mezi tím panoptikem musím přežívat. No tak to pro dnešek stačí, zítra se těšte na další porci informací, tedy z toho odtučňovacího lágru, váš Luboš Veselý. Já bych vám potřeboval něco vysvětlit. Jediný, kdo tady potřebuje něco vysvětlit, jste vy. Se rozloučit. A, no to je od vás pěkný. Moc se nám to nějak nepovedlo, že jo, ten lunch meet a album a...
radši neříkejte. Pane kolego, akorát jste dokázal, že jste jeden z nás. Mně to přišlo vtipný. A to, že souložíte se sestrou, kdo to nedělá? Že jo. Počkejte mi taky. Já ne. Já jsem jí sežral svačinu. Mějte se hezky. Ano. Naschledanou. Děkuji. Díky. Co bylo v roce 76? Bylo mi 10. A? A vy jste vyhrál Zlatého Slavíka nad Goťákem. Dáte mi autogram? A toho Veselýho vytrhnu. Přátelé, byl to ale nářez, co? Ne, ale bylo s vámi strašně dobře. Musíme si hlavně slíbit, že to nebylo naposled, že se ještě uvidíme. Já snad budu brečet. No. Prosím tě, nech toho. Právě. Tak, zpátky do civilizace. Podívejte se na to, přesně to, co jsem vám říkal. To je krása, co? A dýchat hluboká vzduch, to je krása. Dobrý den. Vy jste tady ještě, co? Pomohlo vám to vůbec? No tak pojďte, jdeme. Je pro vás zachystáno občerstvení, samozřejmě dietní. Tak pojďte. Pojďte. Vemete mě? Jo, posadit. A nevíte mi nějaké bydlení? Jo, posaďte se. Tak, tak jo, děkuju. Tati. Ahoj. Ahoj. Prosím, prosím, hoďte. Tady. Je, vy už jste tady, paní vedoucí? Já už jsem tady 3 dny, Maruško. A my se budeme muset rozloučit. A kdo vám tady pomůže? Hm? Leni, kam prosím tě patří tahle knížka? Tak co vás trápí, paní Vlachinská? Co pak, to není hned jasný? Ano, ano, tak se na to podíváme. Co to děláte? Dívám se. Já jsem tady kvůli zvětšení prsu. Dobrý den. Tak co jste domluvili? S tou Vlachinskou? No. No, přijde zítra na výplně. Rásek. A co ten Vrňák? Se mi tak vyhovuje. Ty jsi prostě nenapravitelný. Takhle ne, pane kolego. Naschledanou. Promiňte, pane primáři. A co je? Co ty koukáš? Závidím ti tu tvoji nesmrtelnou hlavu. A jak jako nesmrtelnou? Kde nic není, ani smrt nebere. Olip si prděl. Ahoj, tati. Nechceš se převlíknout? Nechci. Kolik myslíš, že mi zbývá času, než natáhnu brka? Tak ho nehodlám utrácet tím, že se budu furt převlíkat. Tady. Čtu o tom AIDS. Ty se poslední dobou pořád někde couráš. Doufám, že to nepřitáhneš domů. Neboj. Musím jít, vrátím se večer. Ahoj. Jo. A až někdy přijdeš domů těhotná, kdo se pak o to bude starat? Já! Tam byl, když jsi vůbec nezubl. No to jsem nezubl, zase jsem tam přišel na jiný věci, pojď. Dobrý den, pane doktore. Jo, dobrý den, pane doktore.
Jo, oni se s náma baví? O, oni vědí, že jejich máma k tobě chodí hudnout. Větší. A proč nemáš tyhle? Tati, to je jenom reklama. A to je škoda. Reklama. Ano, Veroniko, sem. Veroniko, postel, ze který nespadnu. Počkej. No, Jirko. Já vím, promiň. Georgi. Dneska. Tak. A jenom na chvilku. Stejkový plemeno. Křupavou houstičku nebo koblížek nebo... Pane, ale my máme hlad. To se nezlobte, ale tady jsme nezlobte. Ale jsme viděli, že se měl auto, že jo? No, moc je tam, že to je dobrý. Chlapi, počkejte. To je dobrý. Děkuji. Tak jo, nashledanou. Teda, Georgi, dobrý lov dneska. Tak budem chodit častěji. Čo, co mi to chybělo tohle? To je fakt. Je, pan Hrubý, dobrý den. Já jsem už vás jednou byl, já jsem byl hodně toho volání. Vy stále říkal, že máte s kým telefonovat. Víte co? Já už mám. Pojďte dál. Pěkný podvečer, moji milí, posloucháte Frekvenci 1 a od mikrofonu vás zdraví váš Luboš Veselý. Vím, že jsme hudební rádio a že bych se tady neměl moc vykecávat, ale jednu důležitou věc bych vám chtěl dnes říct. Možná vás pozvat na dnešní večer do pražské Lucerny, protože dnes se vrací do světa showbiznisu George Hrubý, hvězda 60. let. Člověk, který nedávno vyhrál naši posluchačskou hitparádu. Člověk, který natočil novou desku a ta deska je po čertech dobrá. A protože se s Georgem tak trošku známe, tak bych mu chtěl takhle po vlnách rádia něco vzkázat. Takže Georgi, jednak držím palce a jednak prosím, aby ses na mě nezlobil za to, co jsem ti provedl. A jestli ještě někdy uvidíš Veroniku a Lenku a Tomáše, věřím tím, prosím, aby mi odpustili. Takže držím palce. Kriste! Jak to vypadá? To? Ještě jednou tleskejte. A ještě jednou tleskáme! Ty vole, počkej, já tam musím být. Tak můžeme ještě jednou jít.
Vítejte! Vítejte! I tu Žilkovou musíš znova! No, Jitku! Jitku! On tam bude zeskonerá, Ježiši, podívejte se. Jsou prostě malí a každý je jiný. Kriste, tuhle tady vůbec nemůžeme. Víš, tak jste doktor? Dobře. To pravý máte menší. Ale to většina ženských takhle má. A symetrický prsa, to jsou prostě výjimka. No a tak co by se s tím jako dalo dělat? Nic. Tohle to pravý nařízneme. A kusek z něho dáme do levýho, to smotujeme, uděláme to. Stop! Máte je hezký. Tak se nezačíná. No, vložíme malý implantát. Stop! Ježiši! Ale máme tam asi... Tempo, prosím, tempo, tempo!